Díky. Materiál číslo 37, zápis ze zasedání výboru pro strategické plánování a rozvoj města, prvního, který jsme měli v tomto roce, pojednával nebo informoval, byl veskrze informativním ve vztahu k zastupitelům, informoval o projektové přípravě rekonstrukce ulic Brněnská, Rigrová a Černohorská, které se projektují. Já bych k tomu chtěl doplnit, že ty projekty se finalizují zítra, konkrétně proběhnou 2 jednání závěrečné výbory týkající se přípravy těchto akcí a dohodli jsme se ve vedení města, že bude následovat projednání těchto projektů s veřejností. Dalším bodem byla informace o projektech, už o nich byla řeč, které se řeší Smutečnicí náměstí Míru, městská mobilita, areál letního kina. Jsou to projekty živé, na kterých se pracuje. Současně zastupitelé obdrželi bytovou koncepci a informace pana magistra Kudláčka knih s tím, že byli vyzváni k vznesení připomínek do 15. dubna, tuším, 15. dubna, takže bude další postup, bude vyhodnocení těchto připomínek a vypracování eventuálně. Současně byl pojednáván územní plán a územní studie Hory nad Kýrnou, přičemž bych vás chtěl tedy pozvat zastupitele i veřejnost na veřejné projednání územního plánu, které proběhne ve středu v 17 hodin v Městském kulturním středisku, pozítří. Dále byly projednány informace ve věci Horu za Kukírnou, jednak návrh na vypořádání, to jsou ty 2 materiály, které jsme dnes řešili, a připravovaný návrh změny pozemku, o kterém jsme hovořili teď v souvislosti s podnětem pana Blahy. A informovali jsme rovněž ve věci plánované rekonstrukce nemocnice Tišnov, což je projekt, v kterém kraj pokračuje. A jak tady bylo naznačeno v souvislosti se správou o kultuře, diskutoval se i odkaz Josefa Jambora, Jamborův dům a řekněme postoj města k odkazu Josefa Jambora. Takže nic zásadního výbor pro strategické plánování nerozhodl, nedoporučil, vzal víceméně na vědomí informace, kterých bylo opravdu hodně. Takže otevřu rozpravu členů zastupitelstva k tomuto materiálu. Já jsem spíš chtěla zeptat, jak jsme diskutovali ten kruhový objezd na Černohorské a tak. Já jsem provedla jakýsi průzkum v rámci rodinného centra, jak jsme tam vyšli ty parky a tak výstup z toho bych měla předat paní Jelínkové, nebo kam bych bylo dobré. Paní Jelínkové, tam to soustředit, my jsme pokračovali v pracování těch variant. Bohužel zatím se to nejeví dobře po stránce zákonnosti. Možná poprosím paní vedoucí o doplnění, jak si aktuálně stojíme. Byla zpracována nějaká druhá varianta, kdyby byl park zachován v současných rozměrech s tím, že by se kruhový objezd zmenšil, ale to by tam nemohly být ty ostrůvky, jak jsou přechody u jednotlivých těch chapadel, tak by tam nemohly být ty ostrůvky a bylo to zasláno policii k vyjádření, která s tímto řešením nesouhlasí a vyžaduje tam ty ostrůvky kvůli bezpečnosti. A to je asi poslední varianta, do které vím, že se vlastně udělala. Pak jsme se domlouvali ještě, že by se upravila ta část parku naproti, že by se vlastně byly 2 menší parčíky, to, co zabereme, takže by se upravilo to jako na druhou stranu k nemocnici. Takže to by se řešilo samostatně mimo tento projekt. My jsme se mluvili o tom, že by teda to nešlo přes ten park, že by se tam udělala slepá ulice, že? Ano. Ale teďka je tam, mě napadlo v té souvislosti, tak já myslím, že spoustu z nás ne. V okamžiku, kdyby se tam udělala slepá ulice, tak ta ulice se musí z obou směrů, protože to je jednosměrná. Ti lidé by tam neměli kde zaparkovat. A ani i tenhle návrh byl posouzený projektantem a tam by se vlastně nevešla otočka pro popeláře.
Jo? Tím bychom se dostali, že zase ten cít toho parku zabereme. Jo? Takže to jsme vlastně zamítli úplně, protože to to mělo stejný efekt. Navíc by ta silnice byla obousměrná a nemohlo by se tam vůbec parkovat. Já bych chtěla to nazvážení právě tu variantu, že my se zabýváme těma silnicema a okolo jsou na všech stranách nějaké zelené plochy. Jestli by nestálo za to se podívat na ty zelené plochy a nějakým způsobem skoordinovat spíš tu zelenou plochu. A třeba v té části, jak máme vlastně ten pomník, tak pokud by to nějakým způsobem nám to psychika dovolovala pohnout i s touhle věcí, tak vlastně Svatopluka Čecha a směr k obchodům k Halouskům je taková klidová zóna a směřovat opravdu ty aktivity dětí třeba do tohle prostoru. A myslím si, že pokud v rámci toho parku se vytvoří nějaký 2 menší území, tak tu pětu řeknu třeba přesunou někam jinam. Ale to už je prostě spíš na řešení nejenom té dopravy, ale vlastně všech těch travnatých ploch dokola, jakou budou plnit funkci, kde budou ústit vchody, východy a jak to vlastně celkově propojí. A to úplně nevím, kde je nějaký odborník, na koho se třeba obrátit, aby jsme ty zelené plochy jako kdyby v podstatě nějak pořešili. Já teda necítím jako odborník, ale tady se spíš uvažovalo o tom parčíku mezi ulicí Černohorskou a Rýbrovou. Že by spíš tam se část přesunula tady těch aktivit, nebo to místo odpočinku nebo her pro děti. Samozřejmě si myslíme, že to místo tam patří, pokud nebude možné tady z těch důvodů dopravních řešit to tak, jak jsme si my mysleli v prvním kole, tak budeme řešit nějakou alternativu, náhradu, tak aby jsme lidem nabídli možnost se tam zastavit a jakým způsobem tam strávit ten čas. Děkuji. Tak, zeptám se na další dotazy. Nejsou. Zeptám se tedy veřejnosti k zápisu strategickému. Pan Blaha, prosím. Mám poměrně takový zajímavý materiál. Tady se na té prezentaci uvádí, že pan se zeptal, nebo tvrdil, že nesouhlasí s řešením chodníků obchodního domu z důvodu nutného trefování výškového rozdílu 2 metry. Ono to ve skutečnosti je 2,60 metry. To je dost podstatný. Dále bych chtěl upozornit, že paní Jelínková tady píše, že není v projektu výstavba chodníků. V územním řízení byla stanovená podmínka z úřadu, že po celou dobu stavby toho kiosku tam ten chodník zůstane zachován. A pak ještě proběhlo nějaké další jednání, že za starosty Schneidera, kde oni vlastně někde si vydupali, že ten chodník bude rovně podél té silnice. Já jsem to vzpomínám a tady... Tak já nevím, pane Blaho, jak zní váš dotaz, nebo zkusme to nějak konkretizovat. Můj dotaz zní, že to, co ta paní Jelínková tvrdí, že sice v projektu není, to je pravda, ten chodník, ale potom došlo k nějakému jednání a ten chodník se tam stanovil na základě nějakého požadavku. Záleží, v jakém projektu myslíte. My jsme řešili projekt rekonstrukce ulice Brněnské. To asi není. No. Že tady je, že bude řešen během územního řízení té vily jako takové, ale problém je, že v tom územním řízení té vily bylo stanoveno, že ten chodník po celou dobu té výstavby zůstane zachován v té podobě, v jaké je. Tak já tomu rozumím. Já bych jenom odpověděla, že při rekonstrukci ulice Brněnské zůstane chodník v poloze, v jaké je. Pak bude probíhat nějaký územní řízení po případě pana Pangráce a tak dále, můžeme se k tomu samozřejmě vrátit. Ale teď se řeší, že zůstane tam, kde je. To je napsáno Inky Jelínková, není v projektu, ale to máte jedno, tak nezáleží. Jako ten zvýšený, ten s tím převýšením, že není v součástí projektu Brněnské. Zůstává tam, kde je. Dobře. Tak bych se chtěl zeptat, vzhledem k tomu, že jsem četl územní návrh územního plánu, tak vím, že ve směru na Železné jsou v prostoru Chbitovém na té Černohorské, někde v tom prostoru 2 autobusové zastávky, jak po směru z města, tak do města. Tady napsáno, že paní Knechtová položila dotaz, zda se neuvažuje o výstavbě autobusové zastávky v části Tišnova ze směru z obce Železné. A někdo jí odpověděl, inženýr Jelínková, sdělila, že v této části není možná výstava zastávky s ohledem na stanovisko policie České republiky. V tomto územním plánu, v tom prostoru je zastávka jak z Tišnova, tak do Tišnova. A to jsou zápisy zastupitelstva, všichni ostatní to vidí, pojďme domů.
Ne, fakt nechte. Klidně Poprosím paní Jelinkovou o reakci. rychle odpovím. U Nového Hřbitova bude zastávka z Železného i v opačném směru. Tady ten dotaz byl dole u kruhového objezdu, jestli může být až dole, jakoby, jo, u Rígrovy, tam nemůže být. Ale v projektu Rígrovy ulice je u Nového Hřbitova oboustranná zastávka. A pak jsem se tady ještě dočetl v tom projektu toho letního kina, to je až poměrně neuvěřitelné. Územní plán stanovuje po plochu změnu z občanského vybavení na komerční vybavení. Nechápu důvod, proč vlastně na základě tady té změny toho, tady má být, tam mají vystavit nějaký byty nebo ty projekty jako takový, to přímo souvisí s tím, že aby tam byl lesopark, tak to musí být občanská komerční plocha. Tam v tom zdůvodnění toho územního plánu je napsáno. Já si, pane Blaho, na středeční projednání. Dobře, ale O 2 dny jste předběhl věk událostí. Fascinuje, že aby tam mohl být lesopark, veřejná stavba, tak to musí být změněno na občanskou komerční. Letního kina je více vrstevný, první, zvláštní slovo, Tady všechny. a druhý v několika variantách. Čili ten územní plán počítá s tím, aby se tam tyto aktivity daly zabudovat. Čili do lesoparku můžete chodit normálně, ale to ostatní bych ještě nechal Územní otevřít. plánu k tomu zdůvodnění se nic o žádné výstavbě bytového domu s nějakým polifunkčním využitím neuvažuje. To tam není napsané tady v tom zdůvodnění. Tak, pojďme dál. No a tady mám velmi zajímavou situaci, kdy je tu silně vytištěno, že územní studie hony zakupírnou byla dokončena a předána zpracovatelem. Nabytí účinnosti nastane po schválení nového územního plánu. To ovšem není žádná pravda, protože ta územní studie se vložila do územně plánovací dokumentace a protože hony zakupírnou jsou i v současně platném územním plánu určeny pro výstavbu, tak už tam je od 24.2.2016. Tak, Nevím, kdo vám tu informaci dal, že se dokáže tak, díky. silně vytisknout. Územní paní studie Žilikovou, lokálně zakupírnou byla vložena do evidence územně plánovací činnosti 22. února, mám takový pocit. A samozřejmě sloužila jako podklad pro úpravu návrhu územního plánu. Bude se podle ní rozhodovat ve chvíli, kdy bude schválený nový územní plán. Už se rozhodne dneska podle toho řízení, který má Němec zastaveno k ulici na Dlouhé. Já bych to nějak neměl kde zjistit, ale protože jsem to četl, to rozhodnutí, tak v tom rozhodnutí je napsáno, že vlastně musí Němec upravit územní studie. Územní studie je územně plánovací podklad, který sloužil v této fázi, sloužil pro úpravu návrhu územního plánu a po vydání územního plánu se jí bude stavební úřad ji bude mít Já myslím, že v tom zákoně je napsáno, že začíná platit vložením do územně plánovací dokumentace a to už bylo procílené. Ne? Není tomu. To se děkuji. Tak, jdeme dál. Jo, to bude asi všechno. Tak, díky, zeptám se dalších občanů, mají dotazy k tomuto, není tomu tak. Takže končuji rozpravu a pojďme hlasovat o tom, že bereme na vědomí zápis číslo 1 z výboru strategického, kdo je to. Děkuji vám. Tím jsme vyčerpali materii.